Vítejte u mýho prvního vlogu a dneska je 10 hodin a 10 a 10 minut a dneska natočím nějaký videjko na prvního vlogu. Dneska také se bude. Mám tam místo, takže ne. Tak zase ne, tak. Tak. Tak můj první video bude na Xboxu. A budu rád, když mi dá někdo like a komentář. Jde. Ahoj. Yeah. Ahoj.